Haleluja. Chtěl bych vás dnes všechny pozdravit na tomto místě, v tom vzácném jménu Pana našeho Spasitele Ježíše Krista. V těchto minulých dnech bylo takové jedno zvláštní datum. To datum si pamatuji ještě z doby předškolní, a to je 1. září. A tak 64 let tomu poprvé to 1. září bylo pro mě silně aktuální, protože jsem musel jít do školy. V té době ještě paní učitelka nás začala učit a z té doby si pamatuji jednu píseň, ještě jsem nestihl na ní zapomenout. Prosím vás, města v té písni běrte v oblasti duchovní, ne fyzické. Já to vysvětlím. Ta píseň zněla: Já jsem z Kutné hory koudelníkův syn. Já mám v Praze 3 domy, až je koupím, budou mi. I to se zpívalo do kolečka. Nejdřív jsem tomu nerozuměl nic, potom trochu, a dneska vidím, že to je vysoce moderní píseň. Zpívají kdekterý politik, kdekterý člověk. Nejhorší, že se nám tlačí do života církve. V čem je ta podstata? Koudelníkův syn byl především totálně chudý. Z koudele, výroby koudele se nikdo nijak moc neuživil. Ale tam v Praze, tam je hlavní město. On tam má 3 domy. On už je má. Ale až je koupí, budou jeho. A on je nekoupí nikdy. Lidé už od dětství mají v té Praze, v tom světě, v tom královském městě, od dětství má 3 domy. Peníze, sláva, kariéra. A jsem dneska nucen tě upozornit, ani jedno nikdy nebude tvoje. Protože ještě jsem neviděl bohatče, který by řekl, že má dost peněz. Ještě jsem neviděl celebritu, která by už měla dost té slávy, a kariéristu, který by už nechtěl kandidovat výš. To nikdy nebudeš mít. Co je jedině, že všichni, ať tomu věříš nebo ne, všichni zestárneme. A jedinou jistotou na té zemi člověk, kterou má 100%, je, že jednou zemřeš. A všechno tu necháš. Komu? I proto já bych dneska chtěl hovořit o něčem jiném. O něčem, co má velikou jistotu, co má věčnou záruku, a to je v živém Bohu. Můj život žitý v něm. Co to znamená? Tak především ten život musí být žitý dle jeho principu.
Když koupíš jakýkoliv výrobek, tak tam máš návod k použití. Bůh ti daroval život. Nebylo by špatné si sehnat ten návod k použití, jak ten život používat. Lidově tomu návodu říkáme Bible svatá. Tam máš přesně popsáno, jak ho žít nádherně v moci, ale taky máš napsáno, jak si ho totálně zničit. Čili půjdeme se podívat a dneska si budeme hovořit na téma, co to znamená oddělit se. Čili především chceš-li žít život zdravý, duchovně čistý, tak musíš se oddělit od mnoha věcí. Na prvním místě ani jeden z nás jsme se nenarodili bez Boží vůle a náhodou. Každý z nás je tady proto, že Bůh se rozhodl dát ti tělo ženy nebo muže, protože má s tebou svůj plán. A my se podíváme do Bible, jak těžko lidé ten Boží plán rozeznávají. Už starý muž víry Abraham měl jeden problém. Narodil se mu syn. Pavle, kdyby šlo ty dveře zavřít, tam je strašně do očí svítí, děkuji. Jo, fajn, děkuji. Narodil se mu syn. Abraham prosil Boha. Bůh nějak neodpovídal, tak mu jemně pomohli. Narodil se Izmael. Ale Bůh s Abrahamem mluvil o Izákovi. Věčný problém života každého z nás. Očekávám, a mně se to stalo snad pokaždé. Jakmile přicházela ta Boží křižovatka, předtím bylo plno problémů. Ale když najednou přicházel moment, kdy Bůh měl plán se mnou vlevo, tak ďábel mi v ten moment nastavil několik dálnic vpravo. A co jedna, to lepší. A pak uvěř Bohu a jdi po té úzké cestě v opačnou stranu. Abraham dostal Izmaela. Izmael se měl k světu. Pak přišel Izák. Čteme Genesis 21:9. Sara však věděla, že syn jehož Abrahamovi pohodila egyptská Agar je posměvač. Být zesměšněn, posmívan je ze všech vlastností nejvíc bolestné. A to nikdo nechce. Mít uznání, být někdo, jo, něco dokázat. Lidé si ukazují, jo, to je kapacita. Ale být zesměšňován. Od dětství jsem si toho užil strašně moc. Jak pro ty své oči, tak jiné neduhy. Strašně to bolí. .
To mě naučilo dávat na to pozor u jiných. Izmael byl někdo, a tam někde byl ten Izák. Ale co řekl Bůh? V tom Izákovi, ne v tom Izmaelovi. Čili nejdřív si laskavě podívej, co má hodnotu v Božích očích. Žálm 1.1 hovoří, blaze muži, který se neřídí radami svévolníků, který nestojí na cestě hříšných, který nesedává s posměvači. Chceš, abys byl požehnaný? Chceš, aby skutečně Bůh si tě mohl použít? Nesedávej s posměvači. Nesedávej s lidmi, kteří na všechno nakydají hnoj. On má vždy ve všem pravdu. Lidově se tomu říká hospodské řeči. Ale na neštěstí je jde taky pojmenovat kuchyňské řeči. Když tak po obědě ke kávě se sedne, nepromění se ten kroužek náhodou v radu posměvačů. Nezasedejte. Pozor. Protože tam nejspíš nějaké to prokletí chytíš. Přísloví hovoří. Pyšného povlažlivé s jménem posměvat jedna bezmezně a spupně. Když bylo zlé, tak se vzpamatovala Sára a říká, zapuď tu otrokyni jejího syna. Přece nebude syn té otrokyně dědicem s mým synem. Abraham se velmi trápil. Abraham měl velikou výhodu, že slyšel Boha. A Bůh mu řekl, netrap se pro chlapce a pro tu otrokyni. Poslechni Sáru, co ti říká, neboť tvé potomstvo bude povoláno z Izáka. A proto přijmi to Boží povolání, které nevždy je to super. Setkal jsem se s jedním bratrem v Linci, který musel podobně se rozhodnout. Byl šéfem jedné divize evropského Microsoftu. Peníze tam byly super. Obrátil se, chodil do sboru, pracoval pro Boží dílo, kázal. A jednou promluvil Bůh. Půjdeš dělat pastora do Lince. Měl hypotéku na dům, měl takové a takové potřeby, modlil se, zápasil a nadše šel za svým šefem. A víte, co mu šef řekl? Ty jsi zbláznil. Tady je právě navrch, přímo z Ameriky, máš být jmenován šefem celé Evropy. Ten plat hodně nahoru. Ty budeš pan někdo. A Bůh říká, pojď dělat obyčejného pastora. To byl boj, ale on zvítězil. Toto se naumět slyšet. Pozor na toho Izmaela. Ale my můžeme vidět i další problém.
Podobné to prožíval i Izák. I tam byl problém. Narodili se dvojčata. Znovu Izmael statný lovec. Ezau taktéž. Izák měl Boží slovo. Menší bude vládnout většímu. Izák měl své oči. To je kapacita. Ta inteligence, to chování. Jakob se drží maminy sukně, jako prostý člověk, dobrý do chleba. Ano, Izák žil v té společnosti a když chodil na různá ta tržiště a tak dále a ti velikáni ho poklepávali, Izáku, ten tvůj Ezau, to je kapacita. Hned bych mu dal dceru. Ten se nesratí v životě. Jo, Izák rostl jak na droždích. Izák ho miloval, protože z jeho úlovku měl vždy něco na zub. Ale tu bylo Boží slovo. Ano, Bůh slíbil Abrahamovi a řekl jasně slovo. Izák viděl svýma očima, jak to dopadlo. Aby se stalo to, co Bůh řekl, byl Izák 70 let slep. Pokud mi nevěříte, propočítejte si to. Protože viděl fyzicky a neviděl duchovně. Bratře, pozor, sestro, Bůh mluví. Volal i mě. Předestřelí přede mnou svůj plán. On mi řekl hlavní cíl. On mi řekl, k čemu si mě povolal. Ale já neměl ani jednu z těchto věcí, kterou bych... Nic nebylo vidět, že by se to mohlo stát. A teď se vrátím zase k té Praze a Kutné Hoře. Ta Praha, to je sama skála. Pod Kutnou Horou jsou ložiska stříbra. Tam bylo pravé bohatství, ale bylo třeba ho vyhrabat. Ano, on mě řekl, kudy má, ale bylo třeba na tom začít pracovat. Ale já měl taky svoje, ty je máš taky. Jeden miluje chodit po horách, druhý jezdit po vodě, třetí to, čtvrtý tamto. A já miloval kučelskou dílnu. Tam jsem měl pořádeček a já jsem si rád udělal to i ono, hlavně od železa. Ano, Bůh volal. Ale když jsem s chlapama na šachtě mluvil o té dílně, tak jo, to máš dobrý. A tak mi jsem to legálně zvládal, pomohli udělat, udělal jsem si vlečku.
Modlím se, Otče, co ty na to? Požehnáš mi to? A on mi odpověděl otcovsky. Když nedáš jinak, tak si udělej, ale nebude tvoje. Ano, makal jsem na tom, udělal ji. Když byla hotová, tak šla jinam. On měl jiný plán. A pak se to trošku čukl. A pak jsem kučelskou jíldu nechal být. Měl jsem 4 chlapce, kteří se tam uhnízdili a já tam přestal chodit. Jo, čili Bůh musel zasáhnout. Nečekej na to. Ale ptej se, Otče, jakoby je tvůj plán pro můj život. Jakoby ty máš pro mě sil a záměr. Postavil mě v určité rodině. Víte, kolikrát při pastorační práci jsem už slyšel. Ale bratře, víš, jak to tam mám těžké? Říkám, teda Bůh ti důvěřuje, že právě tebe postavil do tak těžké situace. Čili on ti důvěřuje. Vydrž. Opři se o jeho rámě. Prokopej se k tomu stříbru. On řekl v Izákovi. On řekl, Jakoba jsem si zamiloval. A on taky řekl i o tobě. Mnohokrát mi už lidé řekli, ale bratře, já jsem ho nikdy neslyšel. Fakt? A co kdybychom tak prošli oblasti tvého života? No a mnohokrát se nám stalo, tak to ne. Aha, jo. No přece si nemyslíš, že já. Aha, dobře. Pak ale nemluv, že jsi ho neslyšel. On má i pro tebe svůj plán. Ale tady se právě musíme postavit ještě k další věci. Matouš 3:8 hovoří. Neste tedy ovoce, které ukazuje, že činíte pokání. Nemyslete si, že můžete říkat, náš otec je Abraham. Pravím vám, že Bůh může Abrahamovi stvořit z děti z tohoto kamene. Sekera je už na kořeni stromu a každý strom, který nenese dobré ovoce, bude vyťat a hoděn do ohně. Dobré a špatné ovoce. Vyprávěla mi maminka příběh z doby našich otců. Bylo to na jednom místě v Polsku, v horách. Bůh konal, vzniklo tam probuzení. Lidé se začali scházet v domě jednoho bratra. Pokoj byl malý, povstala myšlenka, která byla zrealizovaná a vedle domku se postavila krásná modlitebna. Udělali to své pomoci a měli to dobré. Tam se scházeli k modlitbám, tam vždy se kázalo evangelium. V té rodině měli jednu dcerušku. Jako každý člověk, je ona dorostla.
Bible hovoří jen v Pánu. A ona se líbila a jí se líbil. Problém byl, že ten chlapec strašně miloval krčmy. Ale najednou, když si začal chodit, začal mít zájem o boží věci, chodil na shromáždění. Sem tam se tata dozvídal, sem tam ona, že ho vydávají v krčmách dále, ale trošku dál od domova. Ale jinak super. Vždy dokázal se jí pomodlit, na shromáždění nescházel. Přišla svatba. Ta holka se nepotřebovala ptát, otče, co ty na to. Přece on byl tak super, ten kluk. A výsledkem bylo, po svatbě v neděli ráno holka se ovléká na shromáždění a říká, vstavej. A proč? Nejdeme na shromáždění. Se rozřechtal a říká, co bych tam dělal. No jako no, přece si. A on se rozřechtal ještě víc a říkal, ty vy jste mi fakt uvěřili, že já jsem přijal tu víru. Já jenom tě potřeboval dostat. Já jdu tady do hospody. Konečně už nebudu muset chodit daleko. Ale tam nebyl konec neštěstí. Ti rodiče jednou zemřeli, mladí zdědili majetek a on řekl sboru, takže modlitebna je moje, konec shromáždění. To je na perfektním místě a perfektní místnost, tady bude krčma. Bůh měl jiný plán. Ale ta holka viděla Izmaela a Ezaua. Ta holka neviděla Izáka a Jakoba. Čili chceš-li následovat Ježíše a chceš-li skutečně ke konci života vyznávat, že skutečně Bůh je dobrý, a já to vyznávám. Už téměř 60 let jdu za ním. víc jak 50 let kažu evangelium. A nelituji. Nesklamal mě ani jednou. Je se mnou. A neumím si představit život bez ní. Ale to znamená, to něco znamená. A chceš-li, tak věz jedno, že my se musíme oddělit. On nepřijme kde co. Máme takového rachotícího psa venku a do toho do té nádoby, no tam můžeš ty zbytky slít, to schlamstne. Já ne. Ano, nenabízí. Ke Korinským v 2. kapitole máme napsáno.
Nedejte se zapřáhnout do cizího jeha spolu s nevěřícími. Pan Ježíš říkal, moje jeho. Je mně jiné, než to cizí. Pan Ježíš řekl, moje jeho netlačí. To cizí dává pořádně zabrat. My někdy obdivujeme lidi tohoto světa. Jednou jsem měl pastorační pohovor s jednou dívkou, která měla dost velké problémy. Mezi jiným jsem se od ní dozvěděl, že jeden z chlapců, s kterým se toulala a tak dále, byl veliký okultista. Říká, co on dělal mezi partiou, všichni žasli. Jakové kousky vyváděl a tak dále. Říká, ale mě soukromě řekl. Ale víš, co já za to platím? Když já jsem sám v noci doma, co se tam děje? Ano, to cizí hojči dá pořádně zabrat. Zpočátku vypadala kafe. A teď jak vypadá? Co má společného spravedlnost s nepravostí? Spravedlnost. Přece všichni jsou spravedlní. Každý je spravedlný. S jediným problémem. Ten metr správný má Bůh. My víme dobře, že někde u Paříže, hluboko ve sklepeních, je uložený metr. A na základě toho celý svět měří. A vůbec není zakázáno si udělat svůj soukromý metr. Ale klidně si ho udělej. Udělej si ho ze zlata diamantu, to je jedno. Ale i s důsledkama. Už jsem vám tu vyprávěl, jak dva mistři v minulosti se pořádně kvůli metru chytli. Mistr Zednický nařezal svému učni a on se mu pomstil tím, že u jeho metru na každé straně centimetr uřízel a ty plíšky tam dal. A teď měřil díru na okna, poměřil, nahlásil mistru truhlářskému. Mistr truhlářský přesně udělal okna, přivezl a ani jedno do té díry nesedělo. Tak nejdřív si pořádně vynadali, kdo je fušer a kdo neumí měřit, než si ty metry postavili vedle sebe. Pozor. Spravedlnost má metr a ten je u Boha. Sienkiewicz ve své jedné knize psal, a na neštěstí vám to je strašná pravda, co on napsal. Jak dva děti se starali v Africe z černoušku udělat křesťany. A pak je zkoušeli. A ptal se, co to je špatný skutek.
No špatný skutek je, když mi někdo ukradne krávu. Haleluja. A co to je dobrý skutek? No dobrý skutek je, když já ukradu krávu. Spravedlnost. Pozor. Jaká je, co má společného? Jak to, že se řídíš názory tohoto světa, co je dobré a co je špatné? Jak to, že posloucháš tyhle řeči, no tak já bych tohle a já bych tam tohle. Co to je za metr? Co říká na to Bůh? Víte, kolikrát já jsem si to na šachtě vyslechl? Kolikrát mi na šachtě vysvětlovali, jak to je nádherné. Ten člověk už nežije, byl tady z Havířova. Bydlel na té ulici, kdybych já věděl, jak se jmenuje, od Těšina ní projíždíš a pak tam přijedeš k tomu, k těm obchodům, nejvrchnějším patřem. Před chlapama vyprávěl, jako je Bohem. Se neženil. K čemu? Říká, ale ženské za mnou chodí. A ona ví, že musí přijít přesně v 5, protože v 7 už tam je další a ona musí vypadnout. Všichni ho obdivovali. Ovšem se zesměšňovali, posmívali, ale současně si dělali verbu. A za mnou přišel zničený. Říká, Rudo, víš, já ti zavidím tvůj život. A to tvoje manželství. Vztah s ženou může být skutečně jen v manželství. Ano, ty ženské za mnou chodí, ale když já už ji mám tam, ty, abych ji nejraději otevřel okno v tom 5. patře a vyhodil. Ano, to je ten metr. Ale Bůh mi něco říká o metr. A proto není možné, co má společného spravedlnost s nepravostí. Jaké soužití světla s temnotou. Neexistuje. Nejde sedět na 2 židlích. Buď mé jméno je v knize života a já dle toho žiju, chovám se, anebo tam není. A já v všech knihách, které píšu, dávám příklady různé ze života, neuvádím jména. A tak Konstantin přijel za ním, nebo ne za ním, ale přijel do Konstantinopole v rámci jedné obchodní výpravy. Obchodník, který byl ubytován v jejich klášteře. Zjistil, že Konstantin umí slovansky, hodili řeč a on se ho ptá, kde bych se tady v Konstantinopolu mohl dobře pobavit. A Konstantin mu odpovídá, víte, já jsem křesťan, takže v tom vám neporadím. A ten člověk říká, no tak moment, já jsem taky křesťan, a jsem z křesťanské země. A načež se ho Konstantin ptá, a můžeš mi říct, v co věříš?
je skutečně pro tebe jasná hranice, potolik mohu a dále ne? Když jsem pracoval na šachtě, tak mě přesvědčoval a ten, co nejhlasitěji, kup si televizi, vždyť se nás všechno nemusíš dívat. Tak se dívej jen na ty dobré věci. Já měl na to svůj názor. Ale zase pro změnu o týden později zesměšňoval věřící, kteří vedli kolem něj a říká, on mě tvrdil, že on se dívá jen na to dobré. Blázen, myslíš, že já nevím, že to nejde poznat? Nadpis je pěkný a tam to je hrozné, pan. Ano. Na 2 židlích nejde sedět. Čím se živíš? Co je ti cenné? Koho miluješ? Nemůžeš milovat jeho i ten svět. A kompromis nefunguje. Ano, kompromis je lepší. Za doby totality, když jsme ty domky tam stavěli, tak mezi jinými pod vedením kamarádu ze šachty jsem si sám dělal elektřinu. Vy nevíte, jak těžké to bylo, protože jsme budovali reálný socialismus a nebyly měděné dráty, ty hliníkové dráty nacpat do těch trubek. To byla dřina. Každopádně bych měl méně práce a lepší, kdybych místo těch hliníkových drátů tam dal tkaničky od bot. Práce by byla lehká a hned hotová. Mělo by to jeden problém. Že nepřesvědčíš elektřinu, aby šla tkaničkama od bot. A zrovna tak nepřesvědčíš Boha, aby jeho moc působila tam, kde je smrad démona tohoto světa. Ne, on nepůjde. Chceš-li Ježíše, tak všechno odděl. Chceš-li svět, jdi, jako umíš, v pekle skončíš. Jaké spolužití světla, jaký souzvuk Krista s Beliálem. Kristus i Beliál. Víte, kolik lidí mi tvrdí, ale s tím já nemám nic společného. Opravdu? Fakt? Kolik lidí má problém pátek 13. Kolik lidí má jiné problémy? Málo kdo ví, že to, co často zlaté se nám tady houpá, ten kříž, že to je okultní předmět, který používá katolická církev. Nedávno při modlitbě na Vizbu mi přišla sestra a Duch Svatý mě vedl k tomu, já jsem se jí na to zadíval. Já říkám, proč to tam máš? No mám, no. Říkám, když se zlekneš, co uděláš? No chytnu se za ten kříž. Kam to znamená? Pokloníš se démonu. Kolik je podobných věcí, předmětů pro štěstí
a tak dále. Kolik je křesťanů, kteří v dnešní době cestují po světě, vozí suvenýry a už je až tak dalece nezajímá, komu že ten suvenýr byl tam v té zemi zasvěcen. Jeden světský novinář si dal tu práci a v jedné africké zemi v tom obchodě se suvenýrama zjišťoval, kolik těch předmětů je zasvěceno Budu. Křesťané ve velkém kupovali suvenýr. Co to je? Popisují to v té knize Duchovní boj. Pavel tam byl se mnou. Jedna sestřička měla problémy. Jsme se modlili. Byly to problémy duchovního charakteru. Nejednou Duch Svatý vedl mé oči takový medailonek. Co to máš? Bratře, nevšimej si toho. Ono to víš. Co to je? No, víš, když jsem byla malá, tak jsem byla stále nemocná. Mama mě zavedla k jednomu léčiteli, ten mi to pověsil na krk a řekl, že to nikdy nesmím sundat ani se do toho podívat a budu vždy zdravá. Od té doby jsem zdravá. Kam máš problémy? Kam dej to sem. Ne, bratře, na to se nesmí nikdo. Já říkám, ty ne, ale já jo. Dej to tady. Jsem to otevřel, tam byl lísteček papíru. Ďáble, víc nenapadej tuto osobu nemocí. Už na věky je tvoje. Přečetl jsem to nahlas. A nemusím vám říkat reakci sestry. Co všechno máš doma? Jakové je spojení Krista a Beliála? Čemu sloužíš, k čemu se kláníš a čemu věříš? Jsem mu vděčný za to, že mi dává milost a že jeho svatý duch je ten, který mi dává čich. Velmi často, lidé to už znají u mě, jsem řekl, ty tady mi něco smrdí. Neumím to popsat, neumím to říct. Ano, pozor. Pozor, čemu sloužíš, čemu věříš a oč se opíráš. Jaký podíl věřícího s nevěřícím. Bible hovoří jen krátičce. Sňatek jen v Pánu. Mohu vám říct, kolik jsem za ten život řešil problémů a kolik jsem viděl pláče a slz. Zpočátku super, pak najednou a kolik už je rozvodu. Jen proto, že přeočí to malé. Jaké společenství z věřícího z nevěřící. Pokud já chodím s Bohem a on je ve mně a ten člověk je pod vládou démona, a to mám z praxe, on nevydrží vedle tebe. Jemu zkrátka tam není dobře, on vypadne. A pokud nevěřícím lidem, pokud okultistům
je s tebou dobře, pak s tebou to není dobré. Ty dvě věci se nesnesou. Světlo a tma. Jaké spojení chramu Božího s modlami. Ve vězení jsem měl věřícího, praktikujícího buddhistu. Jsme se bavili často a on mě jednou řekl, proč ten Kristus je tak nesmířenlivý. Podívej se na Budhu. On klidně snese, že v jeho chrámu vedle něj, v jeho sochy, bude stát socha Kristova. Proč v Kristově chrámu nemůže vedle Krista stát Buddha? Říkám, to je velmi jednoduchá odpověď. Víš, jak já toho Buddhu povyším, když mu tam Krista postavím vedle? A víš, jak já toho Krista zdegraduji, kdyby mu tam postavil Buddhu? Ne, to nejde. Neexistuje. Je jeden jediný Bůh. Stvořitel nebe a země, je jeden Duch Svatý a je jeden Spasitel Ježíš Kristus a nic jiného. Nic jiného není možné a nemůže být možné. Proto já se mohu modlit jen k jednomu, a to k Ježíši Kristu, a já se nemohu modlit k žádným přimluvcům a tak dále. My jsme přece chrám Boha živého, jak řekl Bůh. Budu bydlet v nich, procházet se mezi nimi a budu jejich Bohem a oni budou mým lidem. Víš, jak velké to je zaslíbení? Ten živý Bůh říká, budu bydlet v nich. On skrze Ducha Svatého chce ve mně přebývat. On skrze Ducha Svatého chce být ve mně. Budu bydlet v nich. A já mohu říct, amen, je to pravda. A to je moje velká jistota. Protože já tomu v rozhovorech říkám, blíká mi červená. Jo? Čili Duch Svatý jemně hned poklepě. Ty nechej toho. Les tady odsaď. Ano, bude bydlet ve mně. Chce mít se mně svou svatyni. A co ty na to? Ale věř, že v té svatyni bude jen on. Co je veliký problém u lidí. Proč toto neprožíváme? Ten problém je v tom, že nedokážeme někdy vyhodit ty tretky. Že nedokážeme dát pryč na bok to, co velmi často se nám zamlouvá, milujeme to a nevíme, že to nemá žádnou hodnotu. A proto vyjděte z jejich středu a oddělte se, praví Hospodin. To nehovořím já. Bible je Boží slovo. A Bůh hovoří. A proto vyjděte z jejich středu a oddělte se, praví Hospodin. No to mám odejít ze světa. To mám jít na poušť. Co mám hovořit? Bible říká ne. Začni chodit s Bohem, to ti stačí. A ta Boží moc v tobě bude odhánět ty do černé mouchy. Jo, oni mají snahu zaútočit, ale on je mocnější.
Bůh v Starém zákoně skrze Amose hovoří. Nenávidím vaše svátky. Zavrhl jsem je, ani vystat nemohu vaše slavnosti shromáždění. Když přinášíte zapalné oběti a své oběti přidavné, nemám v nich zalíbení. Na pokojnou oběť z vašeho vykrmného dobytka ani nepohlednu. Pryč ode mě s hlasem tvých písní, tvé brkání na harfy už nechci slyšet. Ať se valí právo jako vody a spravedlnost jako proudící potok. Uvědomte si, co je tu napsáno. Jak to Bůh vidí. My někdy si myslíme, že smrad může zůstat a já ho budu chválit a já se budu modlit a já budu to a ono dělat. A Bůh říká, nemohu to snad. Jdi sem pryč. Můžeš mít sebe krásnější, sebe víc zlatý talíř, když na něm přineseš do kuchyně to, co patří do určité misy, v určité místnosti, tak nikdo nebude obdivovat ten talíř, ale chytne se za nos a pryč. Nenabízej Bohu to, co patří do odpadu. Proto Pavel píše, napsal jsem vám v listě, abyste neměli nic společného se silmilníky, ale nemyslel jsem s tím všechny smilníky toho světa nebo lakomce, lupiče a modláře, že to byste museli ze světa utéct. Měl jsem však na mysli, abyste se nestykali s tím, kdo si sice říká bratr, ale přitom je smilník, lakomec, modlář, utrhač, opilec nebo lupič. S takovým ani nejest. Četl jsem vám Boží slovo. A proto zvaž. Chceš skutečně žít život s Bohem? Chceš skutečně, aby on ti pomáhal v té Kutné Hoře se dostat k tomu stříbru? A nebo chceš žít tou nadějí, že máš v Praze 3 domy? Ale až je koupíš, to tě ďábel potěšuje, až je koupíš. Na zemi je nikdy nekoupíš a v pekle tě čeká už jenom bolest, řev, pláč a skřípání zub. Odděl se. Odděl se v každé úrovni. Neber křesťanství na lehkou váhu. Neber Boží slovo na lehkou váhu. Nedávno právě při psaní těch knih, když procházím tu dobu husitu a tak dále, přece na tom koncilu v té kostnici byli taky lidé, možná někteří upřímní. Bože, a to tam nešlo poslat jednoho anděla s mečem. Teď přece by stačilo, aby se jim ukázal. A většina z nich měla strachem v kalhotech a byl klid. A oni se vzpamatovali. Kolikrát už jsem slyšel, víš, bratře, kdyby se děli takové divy, takové zázraky a to a ono. Jo, tobě Havířov. A Bůh mi na to všechno, na ty boje odpověděl jedním slovem. Když Boháš v pekle chtěl evangelizovat svůj dům.
a prosí Abrahama, pošli tam Lazara, oni se vzpamatují. A tou odpovědí Abrahamovou mě Bůh odpověděl. Mají Mojžíše a proroky. A jim věří. Ano, máš obyčejné Boží slovo. Žij dle jeho rady. A Bůh bude s tebou. To je odpověď života a smrti. Mají Mojžíše a proroky. I vy tady máte své služebníky. I vy tady máte Boží slovo. Neberte to na lehkou váhu. Protože realitou je i nebe, haleluja, ale realitou je i peklo. Hruze. A proto odděl se. Odděl se od všech těchto věcí, které jsem tady četl. Co má společného spravedlnost s nepravostí? Jaké spolužití světla s temnotou? Jaký souzvuk Krista s Beliálem? Jaký podíl věřícího s nevěřícím? Jaké spojení chrámu Božího s modlem? Žádné. A buď půjdeš cestou úzkou a bránou úzkou, nebo cestou širokou, bránou širokou, ale v obou případech skončíš za A v nebi, za B v peklu. To je realita. A proto i dnes se chci modlit. Budeme se s bratříma modlit. Pokud Duch Svatý se tě dotkl a ty dneska víš, že jsou věci, které musíš oddělit, od kterých se musíš oddělit, že jsou věci, které doma musíš zničit, že jsou místa, kde nemůžeš chodit a věci podobné. Ale hlavně je, že v srdci jsou věci, které miluješ a oni tě ničí. Pokud je něco takového ve tvém životě, pojď k Bohu, budeme se modlit. A ty můžeš být do toho rozvázan. A ty můžeš začít žít novým životem. V Boží blízkosti. A věř, že to stojí za to. Je-li Bůh se mnou, kdo proti mně? To stojí za to. Povstaneme k modlitbě. Otče drahý, předal jsem mým bratřím a sestrám tvé slovo. Otče můj drahý, předal jsem jim to, co jsi mi položil na srdce. A já tě teď prosím za tento sbor. Otče, ano, ďábel tvrdě útočí na toto město. Otče, já ti děkuji dnes za každého z nich. Ano, já ti děkuji za to, že ty jsi mě už viděl tenkrát, když tam na Bludovském kopci jsme se často modlili za to město. A ty si dal ten sbor. Ale já tě prosím, dej, aby tento sbor se stal místem, kde ty budeš rád přebývat. Aby se stal místem skutečného chrámu. Otče, dej mým sestrám a bratřím odvahu víry. Oddělit se. Odmítnout tu špínu. A začít žít čistě a svatě s tebou. Haleluja. Tak, drahý bratře, drahá sestro,
pokud skutečně toužíš dnes se rozloučit s věcma toho světa, ale věc, že nebude-li to ze srdce, tak se ti to nepovede. Ale pokud skutečně tyto věci začneš nenávidět a milovat jeho, on ti dá sílu. On dnes chce udělat věci nové ve tvém životě. A tak pokud toužíš žít ten nový život, život ve skutečném vítězství, pak pojď tady dopředu, vyznej a budeme se s bratříma, sestrama s tebou modlit. Prosím pastora, starší Maníku. A znovu volám. Chceš se vzdát? Tak pojď tady. A vy, co si sedáte, modlete se taky. Ale pokud chceš je vyznat, ano, končím s tím a oním, pojď tady dopředu. Nevstyd se přiznat, že máš boje. Nevstyd se je vyznat. Zdemaskovat ďábla. Ano, vidím na tvářích mnohých vás ten boj. Znám i to, proč tak rychle sedáš. Taky jsem to zažil. Co by řemeslník, kdybych měl klíč a šroub, tak bych se honem k té židli přišrouboval, abych náhodou nevstal. Znám to. Ale já volám dnes znovu. Chceš se oddělit? Chceš plně vydat se jemu? Pak vyznej svůj hřích. Vyznej to, co miluješ, vyzneš Ježíše. A on ti pomůže. On to učiní. Neboť on má tu moc. Prosím, modlete se už. A já ještě chvíli budu volat. Jaká je společnost? Co má dohromady právo z nepravosti? Proto odhal. Vyznej před Bohem. A i když jsi už sedl, zvaž to ještě, jestli nemáš stát a nemáš přijít tady. Neboť on tě miluje. A dneska ti dal ten den proto, abys zdemaskoval ďábla a aby jeho sláva byla zjevna nad tvým životem. On je tu a volá tě. Přijmi to.